Tak, pokolikáte už tady svěcení svatovartických vín děláte v Lednici? Zahrádkářská organizace v Lednici dělá svatomartinský přípitek již letos po šesté. Tady v zámeckých jízdárnách po Opravě jsme využili těchto krásných prostor a jsme rádi, že obec, která s námi v tomto spolupracuje a pomáhá nám, nám umožnila dělat tuto akci tady. Chodí nám sem pan farář lednický, který nám světí víno a jak si žehná, tady ne světí, pardon, omlouvám se, ale žehná vínu. No a myslíme si, že tento svátek je, že se zavedl mezi lidi, lidi baví. Lednická chasa nám tady zatančí v krojích, což taky v Lednici je vzácné a nové, takže jsme rádi, že se nám to daří. A jaká budou ta letošní mladá vína, nebo jaká jsou už v podstatě? Pokud mám zprávy od autorů těchto vín, od vinařů, kteří nám vína na tuto akci poskytli, tak ročník byl, dá se říct, dobrý, surovina byla kvalitní a když zkusíte sami, již jsem zkoušel i já, a vína jsou skvělá, myslím si, že je co dobrého ochutnávat. A vína jsou tady pouze od lednických vinařů nebo i od cizích, od přespolních? Nejsou jen od lednických, jsou tady vína z Poštorné, z Valtic, ze Zaječí, taky samozřejmě z Lednice, že, z Bulhar a to bude vše. A kolik vzorků jste nachystali letos? Kolik vzorků? No máme vína od 6, jo, ještě z Hlohovce, to nesmím zapomenout. Vinař z Hlohovce tady je taky jeden. Vzorků je tady, to vám neřeknu kolik, ale je tady 6 vinařství zastoupeno na této akci a každý dal v kategorii mladá vína a svatomartinská vína dali po třech vzorcích, bílá, růžová, červená. Takže poměrně dost, výběr je velký. Výběr je opravdu veliký, chutě jsou rozmanité, výborné, vína jsou, myslím si, že opravdu ve vysoké kvalitě. Já jsem viděla, nebo spíš slyšela, že jsou tady lidi i od jinut než tady z okresu. Slyšela jsem i nějaké Poláky. Máte zprávu o tom, odkud odevšad přijeli? Zprávy, odkud hosté přijeli, nemám, ale nedivte se, jsme Lednice, do Lednice se jezdí, takže sem jezdí opravdu celá republika a okolí, takže se tady sejdou, no a tato akce jim přijde vhod, mají dobrý program do těchto studených dnů. A co jako zahrádkaři ještě pořádáte za akce? My zahrádkáři pořádáme v obci Lednice každoročně hody, výstavu vína, která bývá v dubnu nebo v květnu, tak nějak na přelomu, a tady toto svatomartinské víno. Takže 3 akce pořádáme do roka stabilně již 6 let. A máte dostatek zahrádkářů jako v klubu? Zahrádkáři nejsou klub, je to organizace. Nemáme dostatek zahrádkářů a už vůbec nemáme dostatek těch zahrádkářů, kterým se chce pracovat. Ale máme pracovitý výbor, což zase musím říct, že hlavně paní inženýrka Čádová, která je moje pravá ruka, která mě nenechá ve štychu, pomáhá, tak leží to tak trošku jako na 2, na 3 lidech, kteří se jaksi drží v takové té kondici a snažíme se ty akce zvládat takhle. No, viděla jsem, že i meníčko máte přímo svatomartinské, bohaté. Co můžou lidé ochutnat? Můžou ochutnat martinskou husu, husí prsa, husí stehínka, husí játra, přesňáky, bramborové a kynuté knedlíky, červené, bílé, zelí. Já myslím, že nabídka je skvělá. Můžou přijít ochutnat dobroty, které se určitě podařily. A vařili jste sami? Vařili jsme sami, samozřejmě. To mě úplně bohatě stačí, můžete jít zase makat. Tak jo. Tak, co Lednice a víno? A mladé víno hlavně. Tak Lednice se ráda prezentuje, že patří také k těm místům, kde víno vzniká, kde se víno může pít, a velmi kvalitní víno. Je pravda, že nemůžeme soutěžit s velkými vinařskými obcemi, které máme v okolí, ale i u nás jsou poměrně rozsáhlé vinařské tratě, takže myslím, že je čím se pochlubit. A kolik těch vinařských akcí Lednice pořádá ročně? No tak my už dlouhodobě pořádáme společně s zahrádkáři, to jsou hlavní organizátoři, tady to svatomartinské svěcení vína. No a tradičně v Lednici pochopitelně probíhá také výstava vín.
která postupně s tím, jak vznikly tyto prostory, se přesunula také do jízdáren. No a pochopitelně takové místo vyvolává ambici z té běžné výstavy vín udělat ještě větší akci, což se i minulý rok pokusili spojit to s jakousi degustací profesionální kvalitních vín a vedle toho i vína z okolí. Takže to je taková druhá asi největší akce, pokud pominu nějaké menší záležitosti, které zase spíš už organizují jednotlivé podniky. A tady v jízdárnách, co se tady ještě bude dít v nejbližší době? Jízdárny, myslím si, hodně přispěly k rozvoji kultury v obci. Nám ten velký sál dlouho chyběl. Pochopitelně tím, že tady nebyly podmínky, tak také řada akcí tradičních, které se dělají na Moravě, se tady moc nerozvíjely. Takže pořád jsme ještě, řekl bych, na startu toho hledání těch všech možností, ale hodně se zde daří rozvíjet kulturu pro místní, takže nedávno vlastně tady probíhal vstupní koncert Lednicko-Valtického hudebního festivalu. Teď se chystá tady koncert, který by měl potěšit zase milovníky hudby. Konkrétně půjde o Hradišťan. Následová by mělo divadlo ještě do Vánoc, takže myslím si, že díky tomu, že můžeme tento sál využívat pro potřeby Lednice, tak ta kultura tady narůstá. Děkuji moc. Tak jo, ať se daří. Tak, co jste s dětmi letos nacvičili a jak je to složité je to naučit? Tak letos jsme měli moravskou besedu, střídáme ji s českou, snažíme se to každý rok obracet. Možná, že letos dojde konečně i na hanáckou, uvidíme. A složité to zase tak moc není. Ty začátky samozřejmě byly, my jim ty kroky trošku zjednodušíme, upravíme, tak aby to zvládli i ti nejmenší. A kolik dětí tančilo? Teď tančili 3 kruhy po 8, takže 24 děti. A máte dostatek malých krojovaných? No, tak dostatek. Chodí děti, vrací se ti vždycky, co byli z předešlého roku a někteří přibývají. Velcí, co odrůstají, tak ti už zase nechtějí tancovat tady ty besedy, tak ti už jdou potom si nacvičí na hody svůj program, svoje vystoupení a ti malí prostě nám zůstávají a přichází noví. Takže ono je to zhruba od 4 let. Byli, až přišli nám vypomoct i ti velcí dva, abychom doplnili kruh, takže to bylo do 13 teď. Tak soubor žádný jméno nemá, bohužel, musíme možná trošku popřemýšlet, mysleli jsme si, zakládali jsme to jenom tak na zkoušku, jsme si říkali, kvůli obnovení tradice hodů v Lednici, no ale když už to trvá nějaký ten rok, už to bude 6. sezóna, takže možná, že zapřemýšlíme a vymyslíme teda nějaký název, asi by se hodilo, a já se jmenuji Jana Kabátová.